Krásný den, je 6. srpna 2020 a něco zase o rajčatech. 30. července jsem stříkal rajčata proti plísni. A teď vám ukážu, jak tento postřik zabral. Je to 6 dnů. Podívejte se, tady jsem ty rajčata ošetřil, vystříhal jsem listy a zbytečné výhony a je to pěkně plný rajčat a plodu. Tady vidíte suché listy, je to plísen trošku se chytla na listy, ale nepřešla na stonky. Tady to zase budu muset odstranit listy a všechno odkryt. No a tady je třetí truhlík. Tady jsou roubovaný rajčata, jsou tady tři rostliny a jsou vedeny na 4 i 5 výhonů. No a tady to budu muset odstranit, aby se to pěkně ukázalo. No. Tak a teď přejedu, dobrý den. Tady přišli návštěvníci se podívat a teď vám ukážu další rajčata. Jsou v truhlíku, je tam 10 rostlin vysázených. Jsou to rajčata tyčková. No a podívejte se, plodu je tady spousta a plísen se zastavila. Tady je to stejný, tady je plno plodu, ale pozdě nám dozrávají oproti váloňsku, protože je málo sluníčka. A tady to budu muset ještě ošetřit, vystříhat z toho ty výhony. No a bylo to ošetřené akrobatem a Altron Silver. No, tak, teď se podívám k další. Tady je rajče, líčí rajče, pěkně to píchá. No a tady jsou balkónové rajčata. Krásně rozrávají, to je další tyčkový rajče, který jsem dal do truhlíku, pustil dolů. No a tady jsou ty rajčátka tomberry, ty perlovy. A jsou taky krásné, jsou zdraví. No a dostává se k rajčatům favorita. Krásně se to všechno zastavilo. Ta plíseň, jsou plody, tady to musím všechno ještě prořezat, odstranit. Tady je taky favorita a je plná, je to plný plodu. A tady je plod a je to chycený. Plísní, to byl jeden plod, ale jinak se to zastavilo. Chci vám ukázat, jak ty postřiky fungují. Že opravdu to není jenom náhoda. Tady je plot, ten je chycený a je jenom jeden. A zase to zastavilo. No a vidíte, tady je plno plodu, nádherný, silný výhony. Plíseň se nerozšířila, i když mě teda trošku zaskočila ta plíseň. Zase roubovaný rajčata. No a teď se to musí všechno prostříhat a to já vám zase ukážu. Ale chtěl jsem jenom ukázat, že po těch 6 dnech se to zastavilo, ta plíseň. Je to hustý. A protože mám ten speciální postřikovač, tak jsem to krásně prostříkal. No, tady to bylo trošku chycený víc. Tady je to vidět. Některý, a to spadne. No a ty by měly dorost. Ty by měly zčervenat. Tady ty plody. No, že se dá ta plíseň zastavit. No, tady je teda. No a dostal jsem se k rajčatům A1. A A2, to jsou rajčata A2.
a ty příští rok budu prodávat a budu je nabízet, protože se mi opravdu jeví dobře. A pak jsou tady ty rajčata tyčkovi, Montfavet F1. Pomale to zraje. Tak teď projdu kolem květin. Dva dny nebo tři dny pršelo. A podívejte se, surfinky, jak jsou nádherné. Jsou opravdu krásné kytky. Tady třeba jsou ty květy po těch deštích takhle pohnily, takže žádný obírání, vyblíkne sluníčko, to zaschne a už je tady plno poupat a ty poupata rozkvetou a zakryjí ty škaredy, ty květy, co pohnily tím deštěm. Problém je u surfinek plnokvěté surfinky, ty dělají trošku problém. Ty by měly být schovaný a neměly by být na dešti. Ale už je tady zase plno poupat. To rozkvete, jak bude teplo a bude to nádherný. To je kytka úplně super. No a surfinie. Podívejte se, nádherný. A přitom pršelo. To nepršelo, to byly liáky. A surfinie jsou nádherné, žádný problémy. Tak a teď teda zase k rajčatům. Tady ty rajčata mám na tom mým kolotoču. Tady to bylo chycené na tým kolotoču. Tady jsem to doslova umyl. Altron Silver a Acrobat. A zabralo to, tak se to tady zastavilo, ale tady to bylo chycené. Já s ním povotočím, abyste viděli, ale zase jsem to celý prostříkl silou a já jsem to všecko doslova umyl, ty rostliny. A oni se to zastavila, ta plíseň, a rajčata začínají narůstat. Já to nebudu odstraňovat, abych mohl postupně ukazovat, jak to postupuje. Pak to vezmu nůž a obejdu to a vyřežu některé věci, aby to bylo odkryté, aby se to mohlo tam sluníčko. No a tady vlastně to byl ten prvopočátek, kdy ta plíseň vznikla a která se teda pomale rozšiřovala. Ale nedošla až na ty další rajčata. Takže takhle to vypadá. No, já vám budu přinášet další informace. No a tady úplně nádherný bílý bídens. A zase surfinie. Nebojte se pěstovat surfinie. Žádný, když jsou s jednoduchým květem, podívejte se, pršelo, doslova lílo a surfinky jsou nádherné. Pak si lidi stěžují, že ty surfinky lepají. To jsou všechny surfinie, mají takovou tendenci lepat. To nejsou škudci. To už ta rostlina to tak má nastavený. Tak a ještě se podívám, tady jsou rajčata Favorita, no a jsou teda pěkně chyceny. Zastavilo se to a budeme vidět do budoucna, co to udělá. Tak to je všechno. Když přijedete do Boskovic, tak si můžete projít naši výstavu, a nebo 8. srpna na Florii v Kroměříži. Od 10 do 11 budu na pódiu a budu tam mít prostor a tam se můžete potkat, ale já tam budu vlastně celý den. Takže si tam za mnou můžete přijít a můžeme si povykládat o květinách, o rajčatech, o okurkách a o všem, co vás bude zajímat.
Tak to je všechno a já se těším v sobotu na Florii. Naschledanou.